Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zec s dalším dílem z hry Prezident Architekta z nového DLC Going Green. My se ještě na chvilku a naposledy podíváme do našeho vězení. A nejspíš naposledy asi. Uvidíme si náhodou něco. Jestli ještě nebudu něco točit, náhodou jestli tady stihneme všechno, co bychom chtěli. Ale nejspíš streamy už asi nebudou Prison Architektu, uvidíme, ale každopádně pojďme tady si udělat pár věcí. Já jsem koukal, jste mi psali jedna super věc, že vlastně já můžu dát i servomotory k těmhle těm velkým dveřím. Já nevím, proč jsem myslel, že jdou dát jenom k těm dálkově ovládaným, no to zní tak nějak jako, no, jsem myslel, jako, že jsou dálkově ovládaný, tak to je jako proto, no, ale oni jdou dát i k jakýmkoliv, takže OK. Asi teda, nebo asi ne k těmhle, že jo, ale k těmhle jdou. Dobrá, jedna věc. Druhá věc je, tohle teda nepotřebujeme, to potřebujete jenom, když to máte nastavený. Ono evidentně na to vězíci mám asi jako nastavenou docela na velmi asi, já jsem tam nic nenastavoval osobně, jak to bylo, tak jsem to odklikal a čau. Takže asi to je nastavený nějakou lehkou obtížnost, takže zase to nebude tak těžký tady něco jako zvládnout. Dále bych to viděl na to, že bychom možná mohli dostavit tenhle ten jako tohle, co jsem tady jako plánoval. Nevím, jestli to bude mít nějakou výhodu nebo nevýhodu, no uvidíme. Každopádně já jsem teda odemkl si najímání psů, protože to bude možná docela potřeba, jak jste psali i s tím kontrabandem, že je toho tady spousta, což můžu potvrdit, protože každý večer nacházíme úplně šilný kvantum kontrabandu všude možně, hlavně si dělají ty alkoholové pytle, ze kterých chlastají. A nejspíš nevím, jestli už začali, nevím, jestli to poznám, jako jenom takhle, když na to najedu, každopádně můžou začít pěstovat drogy taky si sami. My jsme měli jednoho feťáka, ale já nevím, jestli ještě u nás je, nebo jestli jsme ho už nepropustili. Je možný, že třeba, jo, že když má inklinuje k těm drogám, že to je on, myslím, že tady potřeby drogy, no. Že když bude pak pracovat na farmě, že bude chtít to, že bude závislý na kokainu, no. Bude pěstovat listy koky. Že bude chtít právě tam pěstovat ty drogy, ale nevím, jestli on pracuje přímo na té farmě. Jak zjistím, kdo tam pracuje z těch vězňů? Zjistím to takhle? Oh, kvalifikovaných vězňů 9? Fuck. Oh, wow, OK. To jsme vytrénovali docela dost těch farmářů. Nevím, jestli tady má smysl dávat víc lidí. Každopádně, na ty psy uděláme tohle z toho, hele. Základy, betonová. Uděláme sem tohle a uděláme, potřebujeme dveře. Tam bude stačit asi pro zaměstnance, co? Dveře. Dát tam nutný dávat něco jiného. To dáme sem, to má být 5x5. Nevím, jestli to má být něco, počkej, myslím, psinec. Uzavřený prostor, kotec, to má být, OK, zde žijí tvoji psi. Dobrá. Taky jste právě se ptali, jako jestli tady není, jestli tady nejsou špatné dveře v té společenské místnosti. No tam byly obyčejné dveře, tak já nevím, to by měli snad jako být schopný otevírat, ne, obyčejné dveře. Ale prostě oni tam nechodějí. Já si říkám, jako jestli to není něco společného s tím režimem, ale tady jako není možnost vyloženě, tady je dvůr specifický, tady je volný čas, práce, pobyt v celé, ale není tady vyloženě jako společenská místnost, jakože bych je nahnal do toho. Tak nevím právě, proč oni k tomu nechodějí. Ještě jsem si říkal, že to není jako špatná místnost, ale to jsme myslím, že už na to jsme koukali, ne? Já nikdy nevím, jestli to je žlutý nebo tady. Žlutý. Zde se mohou ty vězni trochu pobavit a odpočnout si. No, tak. To bych chtěl vidět, jako někdy, kdyby se tam pobavili a odpočnuli si. Nevím, proč tam nechodějí. Nevím. Nevím. Počkej, hele, víte co, zkusíme to udělat ještě jednou. Třeba občas ono. Občas, když to uděláte takhle a takhle,
tak to třeba nějakým způsobem se zresetuje. No. Takže to je jedna věc, uděláme tady tyhle ty pesánky, tady uděláme zdivo betonové. Jo, počkej, to jsem mohl nechat otevřený, protože tohle to probou... No počkej, to nemůžu probourat ještě. To ještě nemůžu probourat. Až se postaví tohle. No, až postaví všechno, oni to můžou obcházet, to je dobrý. Takže se jim necháme bejt, protože by se mi pak zase odemklo celý vězení. Jo, to je péče tady. Já jsem chtěl udělat ještě kytk nějaký, ale... Jako keře, stromy, rostliny... Vylepšuje stupeň pro jídelna. Tak tady dáme jídel, takhle kytky nějaký tady dáme. Kaktus. Vnitřní kaktus. No počkej, kaktus tam dávat nebude, můžou z toho... by z toho mohli odtrhat ty jehličky a udělat z toho nějakou vražednou zbraň. Ach jo. Do klubovny bych ještě mohl něco udělat dobrýho. Tady dáme větrák třeba takhle. Tady bychom jim mohli dát rádio. Tohle to prodáme. Tohle, budou to brát z tohle? No, nevím, uvidíme. Tak, tohle je teda dostavěný, tím pádem mi zbořte tyhle zdi a tady mi udělejte tohle. Do tohohle vložíme místnost pro takhle tohle psinec a potřebujeme tam kotec, tak tam dáme objekt. Knihovna, hele, psí miska, tak. Předpokládám jako, že... Nevím, kde je předek, kde je zadek. Tak, a dáme tam... Kde byla ta psí miska, tady. To je nový, asi. Ne, to nemůže být nový, když to bylo přeložený. Dáme tam dvě, ne, musí mít každý svoji, přece. Jasný. Oh, my můžeme mít tabuli, já nemám tabuli vůbec tady. Počkej. To je takhle, že jo? Tak. My máme tabuli ve škole. Boha. Skleněný... Počkej, to bychom mohli dát skleněný okno pro ty. Pro naše... Ještě zkrášlíme takhle na závěr. Trošku to... To vězení. Tak. Mám knihovnička. Knihovnička krátká. To bych chtěl vidět knihovničku dlouhou, jako. Tak. Věšák ti tady dám. Kancelář správce je absolutně v tragickém stavu. Větrák tu budeš mít. To je losí hlavu. Si sem takhle můžeš hodit. Takhle do zádu. Ještě nějaký achievement jsme dostali teda do konce. Kaktus, škoda, že si může dát kaktus takhle na kartotéku třeba. Tak, co bychom tady dali dá? Ještě, no na vodu jasně, proč ne. Máme peněz, ale ten grant teda na na tu výuku to nedokončíme. To bohužel jako, to není šance s tím, jak oni pomalu se učej. Tuny. Tady toho má docela dost, jo, bába. Psycholožka. Se líbí, když to vidím, jak to vypadá takhle zepředu. Tyjo, tady by, počkej, není tady pohovka nějaká? Tady. Ježíš, psycholožka musí mít pohovku, ne? Počkej, to je účetní. Aha, tak nic. Kde je psycholog? Tady psycholog. Tak, pohovka. Křeslo. A tady může mít... Kde to bylo? Stolek takhle. Tak. A bude tam mít losí hlavu. Nebude. OK, tak nic. Nevadí. Dobrá, já jsem mohl zapauzovat, aby to přivezl jeden nákladák, to by bylo lepší. A jo, to je otevřeno zaměstnanci. Psi budou pod zaměstnancem?
Nebo je to objekt? Nebo to ta hra bere jako objekt? Psovod. A, ah, on má rovnou psa. Ok, já myslím, že nám... Že... Okay, okay. Tři. A mám čtyři kotce. A já jsem zapomněl vlastně, že budu muset za ně platit docela slušný prachy, co? No nic, jsme bohatý, hele. Dobrá, to necháme bejt takhle. Teď by bylo dobrý asi jim dát nějakou trasu, ne? Nebo jak oni budou fungovat. My můžeme dát rozmístění, můžeme dát hlídku. Můžeme dát takhle hlídka, takhle fialovou hlídku třeba. A můžou chodit... Takhle. To bude takhle stačit, ne? Nebo takhle. A můžou chodit takhle. Oh shit, to jsme přepsali, nebo je to možná správně? A bude to hlídka se psem. Tak. A můžou tam být dvě rovnou, ne? Tak, dobrá. Jak to bude fungovat takhle teda? Ty vole, hnedka někoho čapli. Firka. Jo, drogy, no, okej, okej. Wow, těch prášků a mobily. Ty vole. Jak čmuchaj. Oni čmuchaj úplně. Proč mi nikdo neotevírá? Já jsem zasekla, okej. Pánové, tady to bude drsný, pozor. Jak si nejí posvítil, to je dobrý. Jak tam někoho spatřil, že jo, jako v blízkosti. Kolik můžu být napojených těch dveří na Boha jeho vás tady je? Hoši. Kolik můžu být tam napojených dveří? Mám pět? To nevím. Každopádně, máme psi teda, tak to je fajn. Tady ještě musím dělat tu dlažbu. Dlažba. Dlažba. Hele, merunky, teda merunky broskve, dobrá. A my tady uděláme tohlensto. Takže předně. Tohle. Tak, dveře. Tam dáme normální dveře, tam dáme obyč dveře. Protože tam chodí dělníci, že jo. A ty si neotevřou dveře pro zaměstnance, nebo otevřou, teď já nevím. Dělníci si neotevřou, ne? Kurňa, já si nejsem jistý. To uvidíme za chvilku. Ne, neuvidíme, vlastně oni to můžou obejít. Ale nic, tak to zkusíme, takhle uvidíme. A pak mi hoši tady začnete stavit plot, no. A to oplotím celý takhle. Ten plot můžou montovat. Na to materiál nepotřebujou, to je fajn. Tak, na to mají dveře, dobrý. Bum. Tak, z toho bude pantry. Tady. A tohle z toho zrušíme jako pantry. A až dostaví tady všechny tyhle ty. A to se mi tady nelíbí ta lampa, no, co se dá dělat. Až dostaví ten plot, tak a dveře hlavně tady už udělají. Tak zbouráme tam ten sklad. Když jsem mohl postavit zeď tady a dáme tam dveře, vězeňské velké sem. Tady dáme taky vězeňské velké. Plánek. Nápadně na kampaň. Race, ok. Na to nemáme teďka asi úplně prostor to tady pročítat.
hlavně polovinu věcí z toho nepřečtu, jak je to psaný ručně. Jako ono by to chtělo asi ty hlídky s těma psama. Bude tahle ten člobrda hlídkovat? Sám? Jako já můžu asi udělat rozmístění, že jo, přidělit psovody a můžu to dát takhle jako přímo sem. Ať chodí tady jeden, takhle, proč ne? Tím pádem bych potřeboval ještě najmout jednoho. Aby se mohli střídat. Proč ne, ale máme peněz dost a já tady stejně neplánuju nějak extrémně jako... nějak se jako zdržovat nebo tohle. V tomhle vězení, dobrá, to máme za postavený, tohle jim nefunguje, když dáte ty dveře, tak oni se mi tam zůstanou. Tohle můžu dát na ten servomotor. Bylo objekty, ne, to rozvody to jsou, servo, to můžeme dát takhle, to tam postavíte. Výborně, tady není ale elektřina, tak zase rozvody, elektřina... Ty jo, takhle, to bude stačit výborně. Tady jsem chtěl udělat taky plot ještě, tak to udělejte. Dvojité oplocení. A... Pak jsem chtěl udělat... jak je očuchávaj. To je super. Udělat jako osnatý dráty všude na těch venkovních plotech. Nebo na těch vnějších plotech, ale oni jsou drahý ty osnatý dráty. Hele, oni to fakt přesunuli, to zboží veškerý, to je paráda. To je paráda, víte, se paráda, že můžeme změnit takhle, sakra, tak nemůžeme změnit. Myslím, že to můžu změnit, nemůžu. Že to můžeme takhle zbořit, to je paráda. A můžeme zbořit, to musíme takhle kliknout asi co, rozebrat. No, tam nebudu vidět, kolik tam toho je, když tam... Tak, tohle rozeberte. A pojďte mi to nahradit plotem. Nemůžu? Tam, jo, tam jsou ty základy, že jo. Zboři tohle to? Ne, světlo. To možná půjde taky. A nebo možná normálně podlahu, ne? Udělat hlínu, jako to... No, to taky nepůjde. OK, takže to uděláme. Zničit... automatická světla. Jo, to je. Jak zbořím? Zbořit zdi, zbořit prostě asi jenom. Jenom zbořit, OK. Vnitřní prostor, on to není... OK, on to není vnitřní prostor. Tak, uděláme tam ten plot. Až to zbořej. Bordelně, děkuji, jste rychlíci, to se mi líbí, jak rychle staví, to je paráda. To je líp udělaný, než třeba v RimWorldu. jo, no a tady ale uděláme pro zaměstnance plot. Hele, někoho zase chytli pesaní. tady uděláme zaměstnance, tady uděláme plot a dveře pro zaměstnance, boom. Děkuju a celá tahle část bude vyhrazená jenom pro zaměstnance, takže si klikneme na logistiku a pak si klikneme na rozmístění, takže to tady a dáme pouze pro zaměstnance. K tomu chybí přístup, to mi nevadí. Až tam udělají ty dveře. Bum bum bum. Už to tam... Bylo dobrý dát psa i na ten dvorek, ne? Pomalu. Tak a dáme to, co bylo rozmístění, pouze pro zaměstnance. Označuje se jenom tohle? Ano, výborně, takže takhle. Takže to, co je teďka fialový, je čistě jenom pro zaměstnance věc. Asi nemá smysl kanceláře dávat jako zaměstnance, ne? Taký zbytečný asi. Teoreticky já jako nemusím, i když vlastně oni si tady chodí sami automaticky. Já jsem říkal, že jsem tady mohl dát ty velké dveře vězeňský na to servomotor, ale ty návštěvníci si prostě sami otevírají, takže to je v pohodě. Tak, to by bylo, bychom tady mohli udělat nějakou hezkou podlahu, ne? Co tady je hezkýho? Flowery field, hele, uděláme flowery field tady tohle, co jsem chtěl nějaký jako kytičky tady mít. Mí tady ještě něco, já jsem tady chtěl prostě udělat...
tu nějakou zahrádku, ale to si nejsem jistý, jestli to půjde tady takhle. A to bude potřeba si zahradník, ne? No, uvidíme. Ne, dělníci to dělají. O, to bude hezký. Ja. Ale tady co dáme? Tady co dáme? Písek, travnatý, roh, trávu tady dáme. Normálně bychom tady mohli dát travnatý povrch. Nebo, co by tam mohlo být dobrýho, nějaká... Má to nějaký jinak? Jo, má to jiný vliv, má to jiný... Má to i jiný význam, než jenom, že to vypadá hezky, má to rychlost chůze. Rychlost chůze, rychlejší, betonová dlažba, no to máme tak nějak všude, co mi tam nechce. Betonová podlaha, dlažební kostky, pouze venku, rychlejší štěrk, chůze pomalejší. Písek to bude taky pomalejší, ne? Dlažit se to nemá smysl tam dávat, tráva a kamení. Jsou věci, které by dávaly smysl venku, ale zase naopak chůze tam není nějak vylepšená. Tam je kámen, a to je normálnější. Mozaiková podlaha, to tam nedává smysl. Jak to bude vypadat? To je vevnitř jenom, ne? Ještě ke všemu. No jasně, uvnitř. Dá se to... počkej, tady je landscape vlastně. A to landscape mi dává jenom venkovní věci? Asi jo. Ne, nedává. Tady třeba betonová dlažba může být venku i vevnitř. A tady není. Měsíční? Tyjo, můžeme mít vězení na měsíci? To tady jde. Teda kromě jako modů, myslím. Jako v modech předpokládám, že by to asi šlo cesta. To je normální, já nechci... Já chci venku, kde budou rychle. Což je jenom betonová dlažba. A dlažební kostky. A ty vypadají docela hnusně, ne? Tak to zkusíme. Tak, kytičky máme hezký. Ten pracuje? Oni na tom pracujou, na té trávě. Ty vězni. Můžeme dát pohyblivý písek. What? Dáme kolem vězení pohyblivý písek, nikdo nám neuteče. No, najednou je to hezký. No, oni vypadají takový jako podivně, ty dlažební kostky. A no, se nelíbí. Možná, jak si to spojí, tak to bude vypadat líp. No, ale nemůžeme si asi moc vybírat, takže to uděláme takhle. Jo, já to nemám napojený, takže... To je smůla. Tam to nebudu dávat už. Tam není elektřina vlastně ani. Nevím, že to není napojený, jakože ještě na to servo, ale není tam ani elektřina. Připojit. Bum. Tak. No bránu. Takže tady by mi pak měli nosit. Jo, no ale hlavně proč jsem to taky dělal je, že potřebuju tady, jsem chtěl tady udělat takhle dveře, aby to mohli z té kuchyně rovnou brát do toho, že jo. Dobrá, takže máme psiska. Chtěli jsme ještě něco udělat. A myslím, že jsme tady už jako nějak moc nic udělat nechtěli. Nějaký grant ještě tady zajímavý, který bychom mohli vzít. A výzkum vězeňské stravy. What? Úkoly. Právě po dobu 2 dnů jedině skorovné jídlo s nízkou rozmanitostí. Právě po dobu 2 dnů 3 bohatá. Ok, to je moc komplikovaný. Teďka. Production. Pokročilé farmaření. Jo, to už musíme vyzkoumat spoustu dalších věcí, ty auto eco-friendly, use on the green, hele schválně jo, na 5 dnů to nestíhneme do konce videa, možná to nestíhneme. Nevadí, já to zkusíme to napojit. Oh, my nemáme
shit. Baterky se nenabíjejí, nebo jsou kompletně vybitý, my jsme všechno prodali, what? Expedice zboží 4 500. Oh, wow. Kde máme tu? Rozvody, elektřinu. On tady stačí v podstatě asi jenom... Jo, my to musíme napojit přes tohle, ne? Takhle. Asi. A pak já to musím hlavně vypnout. Tohle z toho. Nám skolabuje elektřina. Jako na tom jídle se vydělávají šílený kvanta peněz. Sice to je, řekněme, relativně asi náročný na zajetí, jo, aby se vám to zajelo nějak, ale na druhou stranu neděláte nic, co byste nemuseli dělat jako běžně, jo. Tu učebnu prostě... A je, ok, vypnout. Dobrá. No jedeme... Jedeme na tohle, na obnovitelný zdroj, což se nám začíná počítat. Ale nevím teďka aktuálně, kolik mám jako elektřiny, že jo? Nemám, kde mám stav jako nějaký? Jo, jak máte tady tohle, to, že vám to ukazuje, že víte, jako jestli už ještě další postavit nebo ne? Já tady nevidím. Jediný ukazatel mi přijde jako, že se nabíjí nebo vybíjí baterka. Jediný, ale to si říkám, že bych měl asi... že bych měl asi postavit další větrný ty, protože v noci ty solární nejedou, takže jedeme na půl víceméně. Já nevím ani, jaký to má jako výkon. Nebo jestli to je výkon vůbec. Nevím. Ale jo, kolik to produkuje solární panely, kolik větrný. Tady není žádná záložka jako elektřina, ne? Nebo je tady něco jako energie, nebo finance, granty, pravidla, režimy, potřeby, práce, příjem, vězni, zaměstnanci, práce, to je to, kdo pracuje, to jsou potřeby vězňů, gramotnost, no hele, to jede, hygiena, zuří, že nemohu naplnit tuto potřebu. Kdo zuří, že nemůže naplnit tuto potřebu? Máte sprchy na celách, vy hovátka. No proto. Možná jim vadí, jo, oni možná vadí jakože, počkej, je to tady? Režim. No jasně, oni možná vadí jako ty sprchy, že to třeba člověk může dát dvakrát denně, ne? Nebo něco takového pak. Možná některým vězňům, některý vězni jako jim vadí, že se sprchuje jenom jednou denně, tak můžete dát pak i třeba ranní a večerní sprchování. Dobrá, ale uvidíme jak elektřina, protože to tady nevidím nikde, jakože by tady bylo... Že, co je tohle, to grafy, možná tady ne, to je počet vězňů akorát. Hodnocení věznice, 11%, to je co jako, že tu máme 11% věznici, nebo... hodnota věznice 160 000, denní zisk 419, 6 000. Možná počítá jinak, nevím. Kapacita 24, úmrtí ve vazbě 0, uprchlí vězni 0, OK, předčasné propuštění 5, jenom, mi přišlo víc. Popraveno vězňů 0, nevinných 0, to je dobrý. Denní zisk 500. To je možná aktuální denní zisk za tenhle daný den, což je takový divný, že by to... Propuštěno vězňů 11, no právě. A jenom tady předčasně propuštěných 5. Tak možná tohle jako předčasně normálně, že jo. 6 vězňů prostě vypršel trest. OK. A jako v podstatě už jenom si říkám, jestli není ještě dobrý tam hodit jeden sporák. Co? Další nějaký sporák? Jestli teda stíhají vařit to jídlo. Kolik je hodin? Jak to vypadá? Režimy.
mají času dost, ještě mají 2 hodiny, to stíhneš, to musí stíhnout uvařit, ne? A možná další jako servírovací stůl, že to je málo ten servírovací stůl, že na ně nevychází. Miguel s nůžkama a s práškama. Mají vařenou mrkev a rajčata. Kurňa, to bych nechtěl uklízet ty záchody po nich. Jako produkujeme, jedeme na tu elektřinu čistě z obnovitelných zdrojů, ještě nabíjíme baterky a vyděláváme na tom peníze. Takže to je docela pohoda. A to stále nemá elektřinu. Proč to nemá elektřinu? He? To má elektřinu, to je jenom nějaký zabagovaný. OK, tak to nevím. Jo, aha, počkej. Ne, jo? Jo, aha. To bude ono. Ne. No protože k té vodárně jde elektřina z tohohle a k tomuhle jde elektřina z vodárny. No ale v tomhle elektřina není, tak leda, že to jak je to napojený z těch obnovitelných zdrojů. Počkej, to vůbec nějak propojený někde něčím? Tady to bude propojený. Je to vůbec propojený? Jak zobrazím elektřinu takhle? Jo, je to propojený. Tady to je propojený. Jo, ale že tady to vede vlastně sem do tohohle. Jo, ono to jde kolem přes tohle a k tomuhle, ok. Takže možná, když bych udělal třeba tohle, jako ono to funguje, tak asi není potřeba, ale... Dobrý. Jo, jak to vede přes ty kondenzátory, tak toto. Dobrá, necháme to takhle, uvidíme. Wow, tady pozor. Hnedka jsme 2 odhalili. Tam vařej drogy, šmejdi. Tak. No dobrá, no, tak ale to tady nechá, ok, tohle vyhoďte. Tam nevyužívaj. Jestli jsme někoho chytli, ty krása, ty. I psiska jsou pěkně efektivní, to vám povím. Pěstujeme, můžeme to pohnojit? Já jsem to teda pohnojil už dost tady, ale kompost, fertilizer, můžeme udělat jako takhle, brum, a můžeme udělat jako takhle, brum. Jogo, prohledejte celou celu, šmejdovi. Tak jsou tu jako hledání tunelů, ale to jste mi tam taky říkali, ale není to náhodou jako, že to musíte mít zaplý, jestli já to nemám zaplý, tak asi to tady nebude, nebo jako možná to je, možná to musíte zapnout, ne, aby to tam bylo, že to v základním nastavení to není aktivovaný, ty tunely. Všechny sektory. Tak zkusíme všechny sektory. Prohledat všechny sektory na tunely. A uvidíme. Podle mě nic nikde nenajdeme. Asi nic. Máme tolik vězňů a relativně málo jídla. Já si říkám, jestli tam nemá být ještě servírovací stůl jeden, co? A nebo oni možná to jídlo doplnějí. A některý, nebo oni vařej. Já nemám sporák, oni to nestíhají. Ne, dávaj tam jídlo. OK, tak no, tak to stíhaj. Jak jsme na tom teďka se režimem, kolik je? Už končí jídlo. No, ty poslední, co přijdou na konec, tak mají docela hoňku, no, aby to snědli. Nic, koupíme sporák, ať je to rychle hotový. Takže, no, ale ta společenská místnost teda to stále nikdo nevyužívá a je mi to záhadou a nevím, proč to nefunguje. Pokud byste někdo věděl, tak napište klidně do komentářů, protože zatím jako
Zatím na to nikdo nepřišel, já snad vyhlásím nějakou odměnu za to. Ne, ale... Co je sdíleno? Do tohoto sektoru budou mít povolen vstup všichni vězni. No to já tam nemám, ale... To je jedno, že jo, to tam se nepočítá. No dobrá, no, hele, tak to je takhle vězení. Já jsem chtěl udělat ještě dveře, ale zatím asi nejsou úplně potřeba. Hele, stále to bliká normálně, stále to bliká, že to není pod proudem. To je nějaký bug. Obo nějaký bug pořádnej. Drobnej, pořádně drobnej. Dobrý, Going Green, Prison Architect. Jestli byste chtěli ještě vidět něco z Prison Architecta, jako jestli byste chtěli jako pokračovat dál, tak klidně napište do komentářů, nebo jestli to takhle stačilo. A případně si přijdete na to, proč ta společenská místnost funguje, proč tam nejdou ty vězni. Už jsem tam ani dveře nedal. Já si říkám, že to není něco s tím režimem, ale tam prostě není žádný režim do společenský. Nebo jestli na to vyloženě nemají čas. Třeba na to nemají čas tam chodit. A jo, to bude všechno pro dnešek. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Prison Architect a z DLC Going Green. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte dát like nebo napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.